můžeš. Teď. Viktor a Krištof. Připrav se. Hadžime. Viktor vyhrál. Ševča a Vládík. Vyber si soupeře, příteli. Připrav se. Blíž k sobě, Peťa, blíž k sobě. Ještě blíž k sobě. Připrav se. Pojď! Zaber! Stop! Vyhrál, vyhrál Vládík. Tak pojďte vy dva. Připrav se. Hadžime! Vyhrál David. Protože jsi byl první na zemi. Filip a Krištof. Připrav se. Hadžime! Vyhrál Krištof, ale hned, ne, vy tam jdete znova, ještě jednou. Připrav se, hačíme! Krištof vyhrál. Jde Martin a David. Ano. Připrav se. Hadžime! Vyhrál David. Martin a Viktor. Připrav se. Hadžime! Vyhrál Viktor. Vládík a Marek. Peťo, vyber si soupeře. Připrav se. Dožo! Vyhrál Vládík, co? Pojď. Peťas, Peťo. Krištof, připrav se, dožu! Vyhrál Petr. Stop, vyhrál Petr, protože Krištof se první dotknul. Tak dělej, rychle. Připrav se, pojď! David.